Pokud jste zkušený uživatel InDesignu a hledáte způsob, jak svoje dovednosti ještě víc zdokonalit, pak je tento kurz přesně pro vás. Nebudeme si ukazovat, jak nastavit pracovní plochu, ani k čemu slouží vrstvy. Ukážeme si několik zajímavých i méně známých funkcí a technik, které vám pomůžou být při práci s InDesignem maximálně efektivní. Ukážeme si, jak nastavit InDesign tak, aby maximálně vyhovoval vašim potřebám. Pokusím se vás přesvědčit, abyste začali používat vazby v profilu RGB. Doporučím vám chytré nastavení předvoleb, anebo si odmažeme některé nabídky přímo z menu InDesign. K dispozici také dostanete zdrojové soubory a skripty, se kterými budeme v kurzu pracovat. Vysvětlíme si, co je výstřížek InDesignu a proč je to tak šikovná funkce. Předěláme si grafiku do X formátu během několika vteřin a v neposlední řadě se vás pokusím přesvědčit, že Grep vám otevírá úplně nové možnosti pro práci s textem. Ponoř se do světa InDesignu a staň se špičkovým profesionálním uživatelem.